Tak já moc děkuji za pozvání, děkuji i za váš zájem. A vlastně na začátek jenom doplním to, že jsem tu souvislosti s tou knížkou, která vyšla koncem loňského roku a nějak shrnuje ty mé dosavadní cesty do Indie. A ten film, co jsem vybral, tu ukázku, vlastně zachycuje ta ukázka průběh, dá se říct, největší slavnosti, duchovní slavnosti na světě. Je to Kumbhamela. Navíc měli jsme štěstí, že v roce 2001, kdy jsem tam byl a natáčel, byla takzvaná velká Kumbhamela, která jednou za 144 let. Takže do toho se člověk trefí jednou za život. A to se nám to naštěstí podařilo a bylo to opravdu krásné, velkolepé. Ten vrcholný den tam přišlo 30 milionů lidí. Jinak za celou tu dobu té trvání slavnosti přes 100 milionů. Takže něco z toho teď uvidíte a potom si můžeme povyprávět nejenom o té události, ale o všem, co vás zajímá z Indií, nebo s Tibetem, nebo s čímkoliv, co znáte třeba z těch mých filmů. Dobrý večer, já bych se ráda zeptala, jestli jste v uvozovkách pouze točil, nebo jste se i smočil? I jsem se smočil, ale v rámci toho, co mi dovolila technika, protože jsme byli ve dvou, byli jsme tam s Michalem Hýbkem, s kameramanem, takže oba jsme byli ověšeni technikou, takže jen tak popásná. Jaký to bylo? Jo, tak celá, jak jsem říkal, celá ta událost byla velice jako silná, opravdu tam byla taková zvláštní atmosféra, zvláštní energie, co z těch lidí vyzařovalo a tak ta Ganga má, já jsem vlastně tu Gangu prošel od jejího pramene až do ústí, do té největší delty, kterou tvoří s Brahmaputrou a musím říct, že ta řeka opravdu má něco do sebe, něco zvláštního. Jako. Přestože vlastně je taková na první pohled špinavá, ale ona vlastně je taková zakalená hned už z toho pramene, protože ona vyvěrá spod pohybujícího se ledovce a zvláštně, že ten pramen vlastně přijete k takové jeskyni a z té už se valí řeka. Není to jako pramínek, je to prostě řeka. A tím, že je prosycena těmi minerály, tak je taková mléčná, hnědá, hnědavá už vlastně od toho samého pramene. Tak jsem se koupal tam i tam, prostě ve všech těch částech té řeky, od pramene až po to ústí jsem se v ní vykoupal několikrát, takže ta zvláštní energie v ní je, bezesporu. No. Je to vlastně, jak říkají Indové, Matka Ganga je to taková ta tekutá forma té božské ženské energie. I jsem jí pil. Nejen u pramene. A v ledničce ještě mám trošku té vody a nekazí se. A to už je nějakých 20 let. Bez následků dobití odby. Bez následků, no. Tak já se ani neočkuju na ty cesty, ani neberu žádné léky, ať jedu kamkoliv, ať je to prales nebo Indie, Tibet, takže tak to pojímám, no, že se těch nemocí neobávám a oni to nějak respektují. Jak se vám podařilo natočit ty nágy, když to bylo hlídaný? Odháněli vás. No, to nám opravdu přál osud velice jako hezky. To štěstí jsme měli, protože jak už tam mám různé známé za ty cesty, tak jsem tam oslovil jednoho sádhu a jestli by nám nepomohl. A on řekl jo. A vzal nás na takové setkání s jedním gurudžím, který vlastně neuměl ani anglicky, mluvil jen těmi indickými jazyky. A to setkání vlastně spočívalo jenom, že jsme 2 hodiny s tím seděli, mlčeli a popíjeli čaj. A pro toho kameramana Michala Hýbka, který byl zvyklý na takový ten rušný život, kameraman, natáčel zpravodajství a tak, tak to bylo pro něj něco úplně nezvyklého, že jen 2 hodiny sedíme a nemluvíme a jim pijeme čaj. Ale nějak to taky zasáhlo. No a po těch 2 hodinách vlastně ten guruji, jak jsme se pak dozvěděli, on byl jedním z těch hlavních představitelů nágů, tak vlastně nás přijal do toho společenství a dal nám odznak, který nás opravňoval, že jsme členy toho společenství nágů. Takže vlastně ani policajti, nikdo už nás nemohl zastavit, protože jsme šli s nimi, byli jsme v jejich partě
A vlastně mohli jsme teda je i natáčet, takže tohoto zvláštní setkání a ta přízeň těch nágů nám to umožnila. No. Vlastně jako jediným, protože všichni ostatní ten zákaz měli a nemohli až tak do těch míst jako my třeba. No. Takže i to BBC, který tam měl vlastně stočlený tým a vrtulníky, tak neměli tu možnost tak jako my. No. A byli jste také neoblečení a potírali jste se popele. No, to jsme nestihli, byli jsme teda v šatech. Nevadilo to, protože někteří tam taky byli v šatech, někteří, ale asi by to bylo stylovější, no. Ale stejně tu techniku bychom museli mít na sobě. Jak je ten proces, když se člověk chce stát nágem? No tak je to určitý život v askezi, že jo? V určitém společenství, o samotě. Musí mít určité učitele, musí ho přijmout nějaký učitel. A ten potom rozhodne, že bude přijat do toho společenství. To je pak taková, právě na té Kumbamele se koná i taková hromadná iniciace vstupu do toho společenství, takže je to, že si teda musí dát učitel a ten učitel to potom jako rozhodne. No. A oni ještě se tam, oni žijí jako na různých místech a tady se schází jako ta skupina, nebo to je spíše skupinová záležitost? Ty nágové jsou většinou individualisté, že žijí osamoceně, většinou v těch jeskyních, nebo ať už to je v horách, v lesích, nebo na poušti. A vlastně tu Kumbamelu beru jako takovou příležitost, že se sejdou jednou za těch 12 let. No. A že si řeknu co nového a tak. Ne, tak je to hlavně proto, že opravdu to datum té Kumbamely je dané nějakou konstelací hvězdnou, kdy se uvolňuje nějaká zvláštní energie. A oni právě si přijdou tu energii vychutnat tam na ten soutok. Takže je to ta možná samozřejmě ta očista, že ta konstelace je tak nastavená, že nejenom člověk je obdařený nějakou energií, ale může se i vnitřně očistit, oprostit se od toho, co ho tíží, rozloučit se s těmi věcmi, co ho nějak limitují, svazují. Takže to je vlastně hlavně ten důvod, proč tam přijdou. No. Že ty energie jsou velice jako vstřícné a blahodárné nějakému vnitřnímu posunu, pokroku, změně. A ty energie jsou jenom tam, anebo všude, jinde na světě, protože Tak energie jsou všude, ale tam jakoby je, řekněme, takové příznivější místo. No. Tak jako jsou, to víte, že jsou zóny různě na zeměkouli, kde se cítíte hezky, někde se cítíte divně, že třeba kočky zátě, někde sedí rádi, někde nechtějí být ani za nic. Tak to tak je, že tak jako čas má určité rytmy, že celý vesmír prochází určitými rytmy a každé období na něco vhodnější, na něco méně. Tak zase některá místa na země kouli jsou hodnější třeba na něco více, na něco méně. Některá vás nabijou, některá vás spíš vyčerpají. Takže když se sejde určitá konstelace vesmírná a to místo přirozeně má nějakou svoji energii, tak se tou konstelací posílí ještě. Ale samozřejmě není kvůli tomu nutné jezdit na ta místa. Může to člověk vytvořit i sám, že jo? Pokud je dokonale vnitřně nějak jako pevný a silný, tak vlastně je to jedno, co se děje a kde je. Jak tam mluvili o tom, že někdo to vlastně prováděl přes internet, tu očistu, tak je to taky tak silné, asi ne, když je člověk na to myslí. No, je to tak silné, jak se s tím sotožníte, že jo? Vlastně celá ta realita je virtuální. A my prožíváme to vlastně, co chceme a s čím se ztotožníme, takže vlastně všechno je možné kdykoliv, kdekoliv. Záleží, kolik do toho dáme energie, rozhodnutí, jakou emoci s tím spojíme, jakou sílu do toho dáme. A tak se stane potom. Jsem takový, přijdete mít dotaz, čím se živí v těch No. Lidi nosejí, vlastně ta tradice je
prastará, jsou to vlastně žebraví mniši. Na to vlastně navázali Buddha, když založil řád žebravých mnichů. Ty žijou z darů. Prostě chodí za nimi poutníci, kteří od nich dostávají to duchovní poučení. Často s nimi řeší jejich osobní věci, nebo udělají nějaký rituál, který potřebují, nebo znají nějaké léčebné postupy a za to jim přinesou, kdo jak to co má, někdo hrst rýže, někdo nějaký peníz. Takže žijou z darů. A jak je to na tý Kumbamela si stravovážím tedy? No, jednak je zvláštní, že v Indii je vlastně všude jídla dost. Jo. Indie je soběstačná, přesto vlastně dneska je to vlastně země s největší populací. Tam je dovolku už předběhli Čínu, že to je vlastně opravdu země velice lidnatá. Přesto je soběstačná a jídlo je opravdu všude, kdekoliv. Takže na té Kumbamele nebyl problém s jídlem, protože jednak jsou tam různé stánky. Ale i ty tábory vaří vlastně pro ty lidi, to bylo v té předchozí části toho filmu, že se třeba vaří klidně pro 500, pro 600 lidí a když třeba viděli nás jako ty cizince, tak ty tábory nás i zvali, aby jsme k ním přišli na oběd, na jídlo, že pro ně to vlastně byla podsta, že my s nima pojíme tam a dáme si s nima na zemi, že se jí na zemi tam z toho suchého listu, na který se stoluje. To společné jídlo, takže ta Indie je tak zařízená na to a vlastně i ta jídla těch chudých lidí, ta obyčejná jídla, jsou velice dobrá. Jsou pestrá, výživná a kvalitní. Je to prostě rýže, zelenina, luštěniny a pochutnáte si na tom. Já jsem teď vlastně se vrátil koncem ledna teď z poslední cesty do Indie. Byli jsme v Bengálsku a Assamu, kde jsme natáčeli film o tantře. A byl jsem tam vlastně se zvukařem a s kameramanem, kteří byli poprvé v Indii. A jedli jsme opravdu v takových těch jakoby, lidových jídelnách nebo obyčejných těch takových těch, takových táborech. A neobyčejně jim chutnalo všechno. Takže to je na tom taky hezké, že ta obyčejná jídla v té Indii jsou dobrá a kvalitní. Učitel. A oni s nimi jsou v té jeskyni a jakou formou tam probíhá to učení? Tak nějakou dobu jsou spolu, aby to mohlo docházet k nějaké výměně učení. A potom ten učitel řekne, přišla doba, budeš sám, pošle ho někam. Oni spolu rozmlouvají, jak se jako učí. No tak rozmlouvají, ale spíš dostávají různá cvičení a zasvěcení. Tam opravdu ještě funguje to, že řada těch technik je od úst k uchu, že nejsou zapsaná v žádných knihách, že se po ta dlouhá tisíciletí předávají jenom osobním kontaktem. Což je výrazné třeba právě v té tantře, tam je hodně těch cvičení jako utajených soukromých. Setkal jsem se, ano, lidé, kteří žijí z prány nebo z energie, jsou vlastně po celém světě, v různých kulturách. A protože jsem o tom dělal film, tak spíš jsem se setkal víc s lidmi ze západu, než, i když v Indii jsem taky potkal sádhu, kteří říkali, že nejí, ale potkal jsem jich několik u nás, jsem si mi natáčel, a neopak po světě. No. Je to samozřejmě zajímavý fenomén, jakože, ale je to vlastně taky taková zvláštní schopnost. No, že, tak jako třeba někteří ty jogíni, kteří žijou vysoko v Himaláji, kde, teda je, kde jsou ty podmínky, obzvláště v zimě, dost drsné, tak dokážou přeladit to tělo tak, že snese ty nízké teploty vlastně téměř bez oděvu a s minimem jídla, tak podobně se dá to tělo přeladit tak, že nepotřebuje tu hrubou stravu, ale vlastně přijímá tu energii
tu jemnou energii, která vlastně prochází celým tím naším stvořením. Jako, no. A z ní přímo si pak vytvářejí to, co potřebujou pro to tělo. Protože vlastně potkal jsem takhle mladou dvojici, kdy v době natáčení žili v Ekvádoru, v Kvítu, a ty vlastně už takhle počaly už dvě děťátka a vlastně v bříšku vyrostly dvě děťátka, aniž by ta maminka něco jedla. A přitom, když chodí na testy, tak bylo všechno v pořádku, že jo. Naopak to děťátko bylo, i ona byla v daleko lepší kondici, než jsou běžné matky, že neměla žádný nějaký nedostatek železa nebo něco. Takže, protože tam bylo to přímé napojení, takže to tělo si opravdu vytvořilo to, co potřebovalo v dostatečné míře. Nebylo vázané na to, co sní a nesní, ale přímo si samo udělalo přesně, co potřebovalo, proto i ty testy vlastně dopadly ideálně. Já jsem právě tento film taky promítal nedávno na Minervě v Praze a aniž bych to věděl, tak tam byl bývalý předseda spolku Sisyfos, to jsou ty skeptici. A vlastně trošku tam jako vázla ta technika, tak jsem to uvedl, ten film, že, jako, že děkuji lidem, že přišli na takový film, který je třeba kontraverzní a že se to těžko chápe. Ale že je dobré si uvědomit, že my vlastně o tom životě víme velice málo. Že vlastně věda nám dosud neodpověděla na žádnou základní otázku našeho bytí. My nevíme, proč vznikl život, jak vznikl. A z tohoto důvodu, jestli můžeme žít bez jídla nebo s potravou, že to je podmnožina toho problému, který neznáme. Že vlastně druhotný vůči tomu hlavnímu, co pořád nevíme. A toho tak nějak zasáhlo, že potom ani on nebyl nějak agresivní, jenom že řekl, že teda se s tím příliš nestotožňuje, ale že věří těm lidem, že si nemyslí, že by byli podvodníci, ale přesto, že teda je to pro ně jako nepřijatelné. Já bych se chtěl zeptat, prosím vás, něco nějak uteklo na začátku. Tady ta slavnost, kterou jste promítal, to je při jaký příležitosti to je, a je to teda souvisí to s hinduismem. Stejně tak ty nágové jsou teda, by se dalo říct, jako filozoficky založení, jakože to vnímání světa chápou s nějakým hinduistickým způsobem, když to jako řeknu. Říkám to správně? Jo, jo. No tak vy jste neviděli celý film, to byla vlastně druhá půlka. A ta slavnost vlastně se koná, je to dané tou astrologickou konstelací. Kumbhamela se koná každých 12 let. Je to na soutoku Yamuny a Gangy u města Allahabad. Zároveň se věří, že v tu dobu tam... Je to taková severní Indie, no. Trošku níž než se, takový střed sever. Že tam vyvírá i řeka Sarasvatý, o které se dlouho myslelo, že to je jenom legendární řeka, ale pak jako satelitní snímky ukázaly, opravdu došly vyschlé řečiště řeky Sarasvatý a tam se našly stopy civilizace, vlastně nejstarší indické civilizace, která se datuje více jak 10 000 let a zpátky. I písmo se tam našlo staré více jak 10 000 let, ale zatím ty nálezy pořád nejsou nějak veřejně jako proklamované, protože se to, jak to vždycky trvá, než jsou pronikly do té oficiální vědy, tak se to ověřuje. No a pak ještě taková malá Kumbhamela, která je každé 3 roky na různých městech, ale ta hlavní 12-letá je u toho Allahabadu. A jak jsem říkal, my jsme trefili tu velkou, která je jednou za 12x12 12 let, a to bylo právě v tom roce 2001. A je to spojené s hinduismem, ale ten hinduismus není jako třeba náboženství, křesťanství, islám, mají přesně kodifikované věci, tak ten hinduismus je spíš takový proud různých jako směrů, přístupů. Není to nějaké jednolité náboženství, je to spíš různý výklad té dharmy, protože vlastně základem hinduismu je dharma nebo řád, která dharma je nenáboženská. Dharma je odrazem té vesmírné pravdy, vesmírného řádu. A takže do toho hinduismu se vejde vlastně víra v jednoho boha, víra v mnoho bohů, víra v přírodní zákony. Je to velice široký proud.
Ale dá se říct, že v té esenci je i hinduismus monoteistický, že přestože tam jsou ty až miliony bohů, tak vlastně všichni zastupují nějaký aspekt toho stvoření, jako třeba Agni je bůh ohně, Shiva je ničitel, měnitel věcí a tak dále, takže jsou to různé kvality, které jsou reprezentovány nějakým božstvem, ale vlastně v té hloubce je tam ten jedno to kosmické vědomí, tak vlastně, jak říkají Indové, že celý svět je manifestací jednoho univerzálního vesmírného vědomí a my všichni jsme takové ty dílečky toho, které jsou oddělené iluzorně a neuvědomují si to propojení. A vlastně cílem toho duchovního života, toho poznávání je napojit se zpátky do té jednoty, užít si tu radost z toho propojení. A vlastně na té Kumbhamele zažíváte takovou tu radost z toho, že se sejde spousta lidí a jdou společně. Jo? Něco jako třeba na fotbale, že všichni společně křičí a mají z toho euforii, tak tady taky. To jsou všechno takové ty náznaky, kdy člověk může prožívat tu jednotu v takové té menší formě. Podle jakého kalendáře jede Indie? Podle našeho? Nebo mají nějaký specifický dělení toho? No tak mají náš kalendář převzatý, ale mají tam ještě svátky, které souvisí s lunárním kalendářem. Ten cyklus 12x12, ten se tam nějak nezobrazuje, to mějí kalendáře. No tak tady daný tou astrologickou konstelací, takže je to pohyblivé. Závisí to od fází měsíce. Ale jako zhruba to tak jako vychází z 12x12 let, no. Plus minus nějaký den. To byl leden, únor. A jak dlouho to trvalo? No celá ta kumbhamela trvala takových 6 týdnů. A kolik je tam přes den teplota? No tam je to docela kolísá, že ve dne je tam těch 27, 28 i víc. A v noci večer to spadá k té nule, takže opravdu velký kontrast den a noc. Ne, to ne. To ve dne, když svítí sluníčko jasno, tak opravdu je to na tričko a pálí to dobře tam. To... Že vlastně to je zima, takže není monzun, obloha je naprosto vymetená, bez mráčku, krásně modrá. Takže to slunce má sílu. Ten opar tam je samozřejmě z těch ohýnků a z toho prachu, ale přesto sluníčko tam pálí. No. A voda studená? Voda studená, ano. Jenom technický dotaz. Mně se zdálo, tam byly nějaký záběry z vejšky. Jak jste je dělali? Nebo to bylo z kopečka jenom? To bylo z mostu. Tam přesto v řečiště vede takový vysoký most, tam právě jezdí ten vlak. Vlastně ten jste asi neviděli. No, tak je tam takový vysoký most. A ten vlastně umožňoval ty jakoby letecké záběry. Tady jezdíte tam asi často, a jak se třeba do těch 17 let, 15 let ta Indie změnila. To je jako fyzicky po té materiální stránce, tak i duchovně, jestli se tam něco jako mění, nebo jestli to zůstává konstantní. No Indie se mění hodně, opravdu jako ten posun je tam výrazný. Já jsem třeba teď se byl v městečku Tarapit, což je takové posvátné místo a takové centrum těch tantriků. A když jsem tam byl v roce 2003, tak vlastně to bylo takové neznámé místo. A dneska vlastně tam vyrostlo hned kolem toho velké město se spoustou hotelů. A ne, že by tam jezdili západáci, ale Indové tam jezdí hlavně.
Takže ohromně se staví a ohromně se přejímají i ty hodnoty toho západu, že jo, ty materiální věci. Ještě dřív bylo kdysi v Indii takové embargo na dovoz věcí ze západu, na auta, elektroniku, tak to už padlo, takže je tam neuvěřitelná záplava těch aut. A všichni mají ty mobily a tablety, a takže ten život je hodně jiný. Takže jakoby ta duchovnost trošku ustupuje pod vlivem té moderní globalizace. A na druhou stranu tam žije stále. Jako pořád jsou ta místa, tam i taková odlehlá místa, která jsou téměř stejná, že se tam třeba ani nedá stavět. Ale ta tradice v těch lidech je stále. No. To, že třeba většina rodin má svého učitele duchovního, s kterým se radí, že teda chodí na ty poutní místa, tak ustupuje to, ale ne nějak zase výrazně. No. Ta rozhodně taková ta zbožnost nebo taková ta oddanost tomu vnitřnímu je u těch Indů mnohem výraznější než třeba u našich věřících tady. Že oni jsou, oni tam, že třeba na té Kumbamele, já jsem taky potkal, tam byli lidi z bohatých rodin, že jo, který žijou v luxusu a vlastně, a tam vůbec jim nevadí, že spí na zemi třeba, že žijí z misky na zemi a berou to jako normální věc, že jo. U nás většinou ti bohatí lidé už na takovéto podmínky nepřistoupí v cestování, ale oni, že to pojímají jako prostě poutní cestu, jako duchovní zážitek, tak jim to nevadí, že žijí v takových podmínkách. A to tam je v nich pořád, takže to jako je hezký. Jako jo. Takže Indie mění se hodně, ale zároveň ta spiritualita a smysl pro ní a její význam stále zůstávají. Tam byl tak dlouho a na jedno místečko. Říká, že se teď velmi vrátí. Ne, jezdili jsme hlavně po Bengálsku a pak jsme ještě byli v Asámu. V Asámu je takový zvláštní chrám, je zasvěcený vlastně božské vagíně, protože vagína v té mytologii je vlastně tvořivým principem vesmíru, ona rodí, tvoří celý vesmír. A ono to spojilo s takovým mytologickým příběhem, kdy jako bohyně Šakty byla rozsekána určité kousky. Každý kousek těla dopadl někam a tam vzniklo to poutní místo. A vagína dopadla právě do Guwahati, což je město Asámu. A tam byl vlastně potom postaven ten chrám Kamakhya, který je zasvěcen té božské vagíně. Je to vlastně, tam se teda nesmí v tom chrámu, uvnitř té svatyni se nesmí natáčet ani fotit. Je to velký takový kamenný kváder nebo taková kostka a uprostřed je otvor. Ten otvor je zakrytý poklopem, který nesmí nikdo vidět, ani kněží. Když se čistí, tak mají zavázané oči, když se čistí ten prostor od květin, které tam hážou věřící. A navíc vlastně ten kámen je vyvěrá z toho otvoru voda, přestože to je vysoko na kopci, na vrchole vyvěrá z toho otvoru voda, takže je ponořený v té vodě a ta voda vlastně představuje orgazmický výměšek. Takže vlastně ti lidé tam chodí uctívat vagínu, která je vlastně v permanentním orgazmu. Vlastně v neustále tvořivém principu. A pak jsou tam svátky, které jsou v červnu, kdy vlastně přichází jakoby ten cyklus menstruační, kdy vlastně dochází k té nějaké té změně. A tehdy se tam ponoří látka do toho červená a ta se pak rozdává věřícím jako relikvie. Si kosíčky z toho berou a tu dobu tam taky přijdu 100 000 lidí, proto možná se tam taky vypravíme, jestli teda seženeme na to prostředky, tak to třeba uvidíte pak ve filmu. Jsem se chtěl zeptat, to jako nesouvisí přímo s tímhle. Když jste jezdil po té Indii, zatoval jste se někam
do toho, kde údajně je pohřbený Ježíš Kristus? Byl jsem tam. Je to ve Srinagaru, což je vlastně takový už himalajský region. Je tam taková hrobka, jako jednoduchý náhrobek, který je označovaný jako hrob Ježíše Krista. Stará se o to nějaká teď muslimská vlastně sekta Ahmadia, že muslimové berou Ježíše jako jednoho z proroků. Tak kdo ví, jak to je? No? Jako jsou různé, jsou památky zachované, textové, které by tomu mohli nějak nasvědčovat, že v té Indii byl, že tam prožil nějaké období, že se i nechal inspirovat něčím. Ale to samozřejmě by vyžadovalo nějaký důkladnější výzkum. A nakonec je to i v té knížce, která teď vlastně vyšla, ta Touha po absolutnu, tak tam to trošku rozebírám také a jsou tam i fotografie toho hrobu i toho, i té svatyně. Ale tak jako tam byl, že jo, tam byl vlastně řada těch věcí s tím regionem souvisí s těmi biblickými jako událostmi. No. Není to jenom Ježíš Kristus, je to takže... Kdo ví, jak to bylo? No tak samozřejmě i celé dějiny. Myslím si, že vypadají trošku jinak, než jak je známe ze školy a... Možná se ještě dožijeme toho přehodnocení. No. Že už je příliš mnoho těch nálezů, které ukazují, že to bylo jinak, než jak jsme se učili ve škole. Musím vás zeptat ještě, jste se někdy nějak seznamoval s těma Védama? Nebo četl jste to, studoval jste to? A pokud ano, tak co byste k tomu řekl? Tak je to zajímavé čtení, no. Je to rozobsané. Četl jste? Já vím, že nějaká véda, která třeba obsahuje ajurvéda v podstatě, že jakoby medicína, když to zjednoduším, je nějaká véda, která obsahuje nějaký vědění, dejme tomu, co dneska bychom řekli, jako matematika nebo nějaký takový. Je to tak? Tak vlastně... Pokud tak, jestli jste to třeba četli, nebo klidně někdo tady snáší. Tak je tam vlastně zachycená i ta hinduistická kosmogonie, že vlastně ten vesmír jakoby vznikl z nějakého vejce. A jsou tam i určité základy, z které se pak odvinula i třeba ta matematika, vlastně, že Indové přišli s vynálezem naší matematiky, s objevem nuly, číslic, Pythagorovy věty a dalších, tak to všechno je z Indie. A to nějaké té své kořeny prostě má v těch Védách. Ale to nejsou jenom Védy, pak jsou ještě Upanishady, pak je Mahabharata, která má velice zajímavé jako příběhy. Právě to souvisí s tím jiným pohledem na ty dějiny, jak jsem trošku naznačil. Takže to je to zajímavé čtení, ale je to velice obsáhlé čtení. No. Ještě ty Vedy souvisí s těma Árícema, protože tam předtím byly ty, já nevím, to přesně neřeknu, když ty Árici vlastně tam vytlačili až někam na jich a potřípadě až na Ceylon. Ano, Vedy souvisí nějak s příchodem Áriců, dokonce to teda odbočím, ale právě jenom jsem byl na Sibiři v Omsku. A tam jsem se setkal se zastáncema staroslovanské předkřesťanské víry a ty mi tvrdili, že mají takové, že vlastně se zachovaly z těch starých dob zápisy na zlatých a platinových deskách, psané takovým si jakýmsi runovým písmem,
A to mají být vlastně vzory těch véd, protože vlastně ti Slované, nebo dejme tomu ti Slované, osídlovali ten svět. Samozřejmě ta jejich jako představa těch dějin je úplně jiná než teda ta oficiální. Oni vlastně tvrdí, že osídlování zeměkoule probíhalo v několika vlnách z jiných planet a že vlastně začalo v době ještě před vychýlením té zemské osy. A vlastně, když k tomu mělo dojít, tomu vychýlení, tak ty žreci to předpověděli a začala migrace těch Slovanů na jih a do Indie a do Evropy. A tím pádem oni ty védy přinesli do Indie a ty védy jsou vlastně, ty indické védy mají být jakoby části těch původních staroslovanských véd. Mi říkali i ty vlastně ty z toho Omsku, že když tam byli a mluvili s nima, takže jim to potvrdili ty Indové, že ty jejich védy jsou kompletnější. Jako. Takže samozřejmě to je taky taková kontroverzní věc, která čeká na nějaké vyjasnění, ale to jsou takové věci, které právě je dobré, aby člověk byl jako otevřený, aby samozřejmě neskočil hned každému na špek, ale zároveň, aby si uvědomil, že ty věci můžou být jinak. Jo? A že já, když pokud nevím přesně, jak to je, tak není důvodu, abych zatím stál a hádal se, že to tak skutečně je, což vidíme třeba v politice. Že jo? Všichni máme ty informace zprostředkované, nikdo neví, jak to přesně probíhá a přesto se lidi tak rádi hádají o politice, jak to je. Takže a často je to právě úplně jinak. Když já jezdím po tom světě a vidím to, tak to je úplně jiná realita, než co je v těch mainstreamových médiích. Že jo? Takže je dobré být otevřený všemu novému, ale přistupovat tomu kriticky samozřejmě. Ale připouštět, že ty věci mohou být úplně jinak. A často jsou úplně jinak. Třetí dotaz. Ale neptám se proto, že bych se jako bál. Tichá tady, bože. Ale opravdu mě to zajímá, ale teď jsem si vzpomněl na jednu věc. Já jsem před pár lety viděl v televizi dokument od BBC, který mě hrozně zaujal. Vzpomínám si, že to dával ve čtvrtek večer. Ale už jsem ho nikdy nevygoogloval. Nenašel. Zkoušel jsem všechno možné. A byl to dokument o tradičních, nebo o nějakým, nevím z jaké oblasti Indie to bylo. Myslím, že z víc částí Indie. A byly tam zdokumentovány skuteční případy jako tradičních vesnických léčitelů, řekněme. Který byl tam, já si vzpomínám, tam byla fronta lidí a on měl pomocníka, který vyběhnul do pralesa a našel různé kytky podle různých receptů a on měl třeba úspěšnost na ráném léčbu rakoviny 70% a tam byl tým vědců, co to porovnával se západní medicínou. Byl to hrozně zajímavý dokument a už jsem nikdy nedohledal, chtěl jsem se na to ještě někdy podívat, viděl jsem ho tehdy náhodou. A jenom mě zajímalo, jestli třeba vy nebo někdo jiný tady, jestli jste to třeba neviděli nebo o tom něco nevíte, protože na YouTube jsou takovýhle dokumenty, ale mám něco. Už jsem nikdy nedohledal tenhle konkrétní, bylo to od BBC. Dávali to kdysi na české televizi na ČT2 ve čtvrtek večer. Ale jsem let zpátky, to jsem to takový nedohledal. A bylo to nesmírně zajímavý. Vzpomínám si, že tam bylo o tom jeden z těch přístupů, protože oni nějaký diamanty drtili, takový různý, tam byly z různých oblastí zobrazený. A zajímavý na tom bylo to, že tam že to dělali jako lidi se vzděláním v medicíně ve západních zemí a teď konfrontovali to jejich vědění s tou realitou, kterou poznávali tam při těch cestách. A i pak si brali ty kytky, třeba zkoumali, z jakého důvodu to může mít, jak je možný, že jim to třeba funguje na tu rakovinu plic. A tam opravdu byla fronta, já nevím, to bylo 300 metrů na nějaký vesnici a oni čekali a chodili k tomu člověku s předpisama od doktora jejich. A on jim míchal na to, měl pomocníky, měl tam různý takový amfory s kořením, s různýma věcma. Nějaký, teď to tam nasekal a to, neviděl jste to, nebo nevíte o tom něco. Čtvrtek večer. Ne, asi jsem ten čtvrtek propásl.
Tak buďte rád, že jste to viděl. Ne, tak ty léčitelé tam jsou, samozřejmě jsou pojindy různě vyhlasní, že jo, i zubaři. I takový ty, co sedí na zemi a trhají kleštěma zuby, tak k jednomu z nich chodí i arabští šejkové, protože právě umí zacházet s těmi zuby a s tím člověkem tak, jako neumí třeba moderní zubař. Jo. Takže jo, s tím se dá setkat samozřejmě to. Ale konkrétně teda o tom filmu nevím, nic bližšího. No. Zkuste se pojet do archivu BBC. Když se chtěla zeptat k té slavnosti, jedná se kromě jiného taky třeba o oslavu platonského roku, kdyby ten posun ve spirále těch 12 let vlastně by měl být ten cyklus, kdy... Tak tím, že to souvisí s tou astrologií, tak nějaká propojenost tam určitě bude, no. Ano, oni tomu říkají jinak, no, jak to takhle, jinak to pojímají, ale jak jsem řekl, ta astrologická konstelace je rozhodující pro to, tak něco společného tam bude, no. A je to těch 12 let, tak určitě ty věci jsou propojené. Když jsou v různých kulturách, tak vlastně mají takovou archetypální platnost, že jo, a vlastně i když člověk nezná třeba tu danou kulturu, tak může se na ní nějak vnitřně napojit a ztotožnit se s něčím, aniž by měl přímou zkušenost s tím. To také, ty příklady jsou doložené mnohokrát, častokrát. A že vlastně se my můžeme napojit na cokoliv z nějaké jiné kultury, aniž by jsme ji znali. Podle mě ty knížky třeba není třeba číst, ale je možné při napojení se vnitřně na tu podstatu vlastně to, tu nauku v sobě najít sám. Bez těch knížek. A napojíte se vědomě nebo nevědomě? No, obojí je možné. Jak to přijde, no? Ještě můžu se to ještě do 12 let, oni tu matematiku mají ve 12-kovém systému, ale ne dekadickým. Dekadickým. Oni přišli s tou soustavou číslic, kterou my nazýváme arabské číslice. Arabové to převzali od Indů, takže tento systém oni vyvinuli. Zajímá se k té slavnosti, jestli k tomu konkrétnímu místu se vztahuje nějaký význam, nebo prostě tam bylo hodně místa, tak se to koná tam. To je dané tím soutokem, že tam je ta Ganga a Yamuna, což jsou dvě posvátné řeky. Ganga je nejposvátnější, Yamuna je také velice posvátná a pak tam je ta řeka Sarasvatý, která jakoby vyschla, ale dřív tam tekla. A teď se říká, že v období té konstelace vyvěrá ta Sarasvatý jako podzemí. Jako se tam objeví na chvíli. Takže kdysi tam byl fyzicky soutok těch tří řek, proto to místo bylo zajímavé, že jo, posvátné. Teď jsou tam jen tyto dvě, ale přesto i tyto dvě řeky jsou pro Indy velice významné a posvátné. Takže tím je daný ten genius loci toho místa. Vlastně Ganga je vlastně matka Ganga, že jo, a vlastně ta legenda, já ji řeknu stručně, prostě jeden král měl syny, který zlobil jednoho svatýho a ten se naštval, proklal je a asi se změnil na popel. A teď krále to strašně mrzelo a chtěla by, když ty synové nějak obživili, tak prosil Boha a řekl, no tak když budeš dělat dlouho pokání, tak snad to nějak zařídím. No a jemu se to nedařilo, ale synovi, jednomu z těch synů, který nezlobil toho svatýho a přežil, tak ten byl, dělal to pokání, dělal ho dlouho, až nakonec se teda Bůh před ním zjevil a řekl, co si přeješ. A on řekl, ano, přeji si, aby ti moji mrtví synové znova byli zkříšeni.
A víme, že to může udělat Ganga, že ta má tu živou sílu a ta je oživí. Tak Bůh řekl, dobře, udělám to, a přišel za Gango a řekl, Gango, musíš na zemi a oživit Sagarovi syny. A Ganga řekl, ne, mně se nechce, mně se tady líbí nebi, já nikam nejdu. Prostě já jsem tady spokojná. Ale Bůh to přikázal, takže nakonec musela jít, ale měla takový, jak někdy ženy mývají, takové divoké ženy, takový plán, že dopadne na zemi takovou silou, že ji zdrtí a bude mít pokoj. Jenomže Šiva jí prokoukl a jak Ganga padal na zemi, tak ji nastavil svoje bohaté vlasy huňaté a ona se v nich zapletla a než z těch vlasů se vypletla, tak byla krotká, mírná a nakonec jí nezbylo nic jiného, než oživit ty mrtvé syny Sagarovi a od té doby prostě se ví, že Ganga přináší život, že prostě má v sobě energii, která dokáže člověka nabít, oživit. No, indická mytologie je plná takovýchhle příběhů a to je počtení vůbec takové jako ještě větší než ty Védy. No, tak já moc děkuji za pozornost a za zájem. A... můžu ještě teda? Ano. To škoda, když už půjde. No, jsi, samozřejmě jsi. Ale tak byla řeč o Tibetu, že může být řeč. Vy jste víte, co se u nás nejvíčí a jak je to jinak. Tak Tibet je samozřejmě takové specifické území, zvláštní a je to velké téma. Nevím, co by vás konkrétně zajímalo z toho. Byl jsem tam naposledy vlastně v loni, předloni. A ten Tibet je zajímavý tím, že vlastně podobně jako Mongolové, který byl takový výbojný národ, tak Tibeťané taky byli velkými válečníky a výbojní byli, ale jak na Mongolech, tak na těch Tibeťanech se úžasně projevil vliv buddhismu, že vlastně přijetím toho buddhismu Mongolové jednoho času bylo daleko víc mužů v klášterech než v rodinách a hrozilo pomalu, že Mongolové vymřou po meči. A stejně tak Tibeťané se neuvěřitelně proměnili s vlivem buddhismu. A ta jejich víra je taky taková velice silná, velice zbožná a přitom ten život je tam velice tvrdý a náročný. Tam ti lidé musí být neobyčejně praktičtí, zdatní a silní, aby přežili v těch velice drsných podmínkách toho Tibetu a v té vysoké nadmořské výšce. Ale zároveň právě, což je obdivuhodné, mají ten obrovský rozměr pro ten vnitřní přesah, pro to vnitřní skryté, neprojevené. A velkou úctu k tomu mají, k tomu poznání a k těm neprojeveným věcem, těm silám té přírody, vesmíru. No a samozřejmě osudný byl pak střet s tou Čínou, kdy teda v těch koncem 50. let Čína obsadila Tibet dost brutálně. A ten vliv tam je stále teda nepříznivý, bohužel. No. Tam jako třeba když jsme byli v té oblasti, kde se narodil Dalaj Lama současný, tak nejenom, že se v celé Číně cenzuruje internet, tak v té oblasti, která čítala, dejme tomu, nějakých 200x200 kilometrů, vypli internet na 2 měsíce. Prostě ne, že by cenzurovali, ho rovnou vypli, aby jako se nemohli lidi domlouvat. Tak došlo to k tomuto, no. No a pak samozřejmě tu situaci, jaká tam je vlastně výmluvně, myslím si, že dokládá to, že je tam přes 140 sebeupálení v Tibetu. Vlastně jako by těch našich palachů, že jo. Takže ta situace je tam pořád
tvrdá, nepříznivá, ale na druhou stranu i ta Čína se mění, mění se hodně. Takže je tu šance, že se ty věci zlepší. No. Do Jižní Ameriky cestu tak bezprostředně neplánuji, ale asi ano, časem. Ještě tam jsou věci, které jsou zajímavé a i pro třeba pro film. No. Jestli tam máte nějaký ty zvěsti o tom, že taky přišli z nějakých systémů? No tak tam je to neobyčejně živé toto, tam je to zpřítomněno hodně výrazně. Ty šamani běžně komunikují s jinými civilizacemi, s jinými entitami ve smíru. Dokládají to i ty památky, že jo, staré, kde jsou, a nakonec i jako ta současnost je taková, že v rámci armády vzdušných sil peruánských je speciální kabinet, který zkoumá UFO, zkoumá mimozemské civilizace. Dělá to doktor Choi už dlouhá léta. A to, co nám vyprávěl ty příběhy, no tak to je úplná jako fantazie, no, co všechno se děje tam. A bohužel ta média o tom mlčí, nemluví se o tom. Protože kdyby se do důsledku všechno zveřejnilo, co je s tím spojeno, tak ten svět by se úplně změnil. Ty technologie, co na to navazují, tak vlastně nikdo by nemusel pracovat kvůli tomu, aby vydělával peníze. Všichni by dělali jenom pro radost. Každý by si mohl dělat, co ho baví. Jako. Vlastně všechno by bylo zabezpečeno. Každý by doma měl přístroj, který by mu vyrobil, co by chtěl. Byla by to otázka jenom programu. Dostatek energie, potravin, léčení bez léků, těch moderních, ale jenom nějakými vibracemi, energiemi. Ty technologie všechny už jsou vlastně v určitých kruzích známé, jsou vyzkoušené, ale nejsou zpřístupněné veřejnosti. No. A to je, myslím, důvod, proč se ten fenomén těch kontaktů s těmi jinými civilizacemi tají, protože těch příkladů, kdy došlo k nějakému kontaktu, k nějakému, je speciálně v tom Peru, jsou stovky. Jsme byli v těch vesnicích, kde to viděli všichni, jako to prostě všichni o tom mluvili. Všichni to viděli několikrát. Že? Ale jako hlídá se to velice důsledně, že sám ten doktor Choi nám třeba řekl, že na severu, v Peru, v té horské Amazonii, takové to je těžko přístupné, že tam spadla veliká loď, opravdu velká, a že on sám to chtěl prozkoumat, ale do hodiny to neprodyšně uzavřeli americké ozbrojené složky. Do hodiny. A co se pak dělo dál, už nikdo neví. Tak to je jenom třeba důvod, proč, jako, jak říkám, brát ty věci s rezervou a zůstat otevřený i něčemu novému, jinému, protože opravdu všecko je možné. Že jo? Záleží na nás, co si chceme připustit, co my si řekneme sami, co je možné a co není možné. Jo, můžu já. Teda, když takhle cestujete po těch různých místech, jak na vás působí tady naše ta kotlina, myslím, jako energeticky a tak, jako jestli třeba jsme... No, tak já se sem rád vracím. Jako. Ne, tak jako Čechy mají svůj význam, jako, jo? Jsou specifické a něčím jsou výjimečné a zvláštní. Že? A to říkají třeba i ty, například, když si všimnete jenom třeba nakonec i prezident Trump, když chtěla ta Ivanka být tady jako vyslankyně, to řekl, ne, Čechy jsou příliš významné, na to musí být zkušený diplomat. Tak je to jako malinká taková politická. Doporučil byste na zbytek večera nějaký film na tady to téma, třeba Amerika mimo zemištění? No, doporučuji vám, pokud to stáhnete, ještě to na internetu, jmenuje se to Český vír, nebo Rozkvět,
Anglicky thrive, thrive. Co jste viděl? No. A těch filmů je celá řada. Celá řada. Zajímavé práce třeba Stephena Greera, co má ten projekt Disclosure, odhalení, tak ten na svých stránkách má taky spoustu těch věcí. Ale těch filmů je celá řada. No samozřejmě některé jsou jako takové ty fejky, jak se říká. A ne všechny jsou jakoby opravdu relevantní, ale je to prostě velké téma a na internetu je v tom hodně věcí. A vlastně, co vidíte, takové ty sci-fi filmy, zejména ty hollywoodské, tak to je opravdu obraz toho, co se děje. Jako jo. To nejsou vymyšlené věci, jsou často odrazem toho, co probíhá, ale o čem se my jako běžně úplně nevíme. Ale řada těch věcí je velice reálných. Jako. Jsou vaše nejbližší cestovatelské plány? No, teď je takové období, jako kdy teda trošku jako těžší, co se týče schánění financí, takže plány nějaké mám, ale nevím, co z toho vzejde. Jak jsme třeba točili ten film o té tantře, tak tím natáčením to vlastně skončilo, že jsme vyčerpali prostředky, které jsme měli. A v rámci toho bych se ještě chtěl vrátit do té Indie ještě v červnu, takže případně teda. Ale teď právě to se to zaseklo na těch financích, protože ta doba, jako já si myslím, že se dožijeme velké změny ještě, ale přesto ta doba tak jako přituhuje a třeba v té české televizi se to projevuje tím, že nechtějí moc přemýšlivé filmy, chtějí spíš tu zábavu. A takové ty dokumenty, o kterých se přemýšlelo, tak pro ty není prostor teď. No. Děláte něco pro českou televizi? Ne, bohužel, teď už druhý rok nic, ani nic není ve výhledu. A ten film už máte dokončený? Ne, to je roztočené. Teď vlastně toho první natáčení. A bude to pro českou televizi? No, česká televize by se na tom měla nějak podílet, aspoň nějakým věcným plněním, že dá nějakou techniku. A tak to je rozjednané, ale ještě jak to dopadne, uvidíme. No. A z Tibetu už máte hotový film? Tibet nemám hotový, že to se vázne na těch prostředcích, že... No to nejsou... Mohl se tam natáčet jako svobodně? Mám to jako natočené, ale nemám peníze na dokončení. No. Zkoušel jste nějaký... Třeba s ohledem na finance teďka, já nevím, amatérsko-poloamatérský různý... Ne, ne. Fungují různý ty startovače a takovýhle věci. To by se hodně lidí zajímalo. Věřím, že byste peníze vybral. Třeba na něco, jestli jste nad tím nikdy neuvažoval. Jestli máte rozdělané věci a chybí na to peníze, tak to je docela taková sympatická cesta pro nějaký lidi, kteří nechtějí třeba jezdit po firmách. No, navrhovali mi to lidé. No, tak já úplně se s tím ještě nějak nemůžu nic ztotožnit, že bych jako by chtěl peníze po lidech, když to by měla přispět nějaká třeba ta televize, že to jsou projekty, které jsou, myslím, veřejnoprávní a zaslouží si ten prostor, ale je fakt, že tam to teď nechtějí, že doba je taková, že se tam preferují. Bohužel ta média působí spíš tím otupujícím velice vlivem. Možná, no. Se jenom zeptat ještě k Tibetu. Já jsem včera četla vaši kapitolku z knihy o orákulu tibetském, což je vlastně věštec státní. A tam je, že on sídlí v jednom specifickém klášteře v Tibetu. Že to orákulu má jinak tradiční sídlo, je vlastně toho státního věštce je v klášteře Nechung, který dneska součástí Lhasy, ale tam není možné, aby byl prostě. Tam by dlouho nebyl, no. Už je prý vybudovali trať jako železniční do Lhasy, to už je? Jo, je to už jezdí. Jazde, jo. Ne.
Tak jako svým způsobem ta trať z Číny do Lhasy je obdivuhodná, že jo? Je to, ale jako samozřejmě byl to poslední hřebíček do toho, že Tibeťané se stali menšinou ve své zemi. Tak je to víceméně v čínské území, no. Kdyby tam dělal nějaké referendum nebo něco, tak už jsou přehlasovaní. Takže to, že by někdy Tibet byl samostatný, to už prostě je minulost, bohužel. Tam jde jenom o to, aby jako aspoň ty Tibeťané měli ta svá práva, aby nebyli perzekuovaní, aby měli volnost. No. Tak ještě nějaký poslední dotaz? Já mám ještě jednu maličko, která mě zaujala v vašem dokumentu. Se tam nádi označilo jako breaking testiga. Je to vůbec možné? Tak je to samozřejmě určitá taková nadsázka, dejme tomu, trošku možná příliš ze všeobecňující, ale je to ta tendence. Prostě je to ten směr, kterým oni jdou, aby jako proto vlastně nemají žádné potřeby materiální, žijou bez ničeho, žijou z toho, co jim dodá. Nemají žádné ambice něco dosáhnout, někým být, co vlastně nazí, nemají nic. Takže na tom pracují. A někdo úspěšněji, někdo kdo jak, že? Vlastně všichni jsme na cestě, že? Všichni jako nějakým způsobem něco v sobě řešíme, rozvíjíme, takže každý různou měrou je vlastně v tom, jak to své ego překlenout právě do té všeobjímající jednoty. Nágové jsou asketové, ty. Ty žijí jakoby v celibátu. Dobře, ale potom dál, teda nějakým způsobem rozšiřují, rozmnožují, když zemřou. To jsou sední vesnice, co tam přihází. Všichni zemře. Všichni zemřeme, a tak to jako mniši, že jo, katoličtí mniši, křesťanští také žijí v celibátu a taky umřou a nemají děti, nebo určitě těch se neví, třeba jsou, ale... Tak Indie je přes miliardu lidí, to jako... To je zlomeček toho, té populace, že jo, co patří mezi nágy. Podožívají se vysokého věku? Tak jak do, že jo? Tam vlastně není metou se dožít nějakého vysokého věku, že jo? Protože oni nemají strach ze smrti. Život nezáleží vlastně na délce života, záleží na tom naplnění toho. Někdo svůj život naplní třeba už jako dítě, někdo jako dospělý. Proto taky odcházíme z tohoto světa v různém věku. Tak taky se to traduje, že jsou takový, no. Ale není to cílem, není to prostě nutné, protože vlastně to tělo, staré tělo už jako spíš vás brzdí, že jo. Tak je dobré ho odložit a přijít do nových podmínek s novým tělem a to je mnohem výhodnější, než tahat staré tělo. Bo které člověk musí se zvýšenou měrou pečovat a se zvýšeným úsilím. Byť jsou čiperný i v tom pokročilém věku, ale přece jenom, že jo. Jo, tak já přesně to na nich bylo vidět, jsou jako... Ta moje zkušenost s těma byla moc hezká, no. Byli velice vstřícní, jako fakt nám pomáhali hodně. A vlastně to jako kamarádi, no. Takže bylo to... Celý to natáčení bylo krásný, no. To bylo moc hezký. A... Tak proto se tam i rád vracím, že to vlastně už mám jako přátelé a nějak jako ta Indie ve mně od malička nějak rezonuje, tak tam jsem byl vlastně asi nejvíckrát ze všech těch zemí, co... Nejraději vrací. No nějak nejčastěji, no. Jako mám rád jako ten himalajský region, tam jako jsem rád, ať už je to Tibet nebo Nepal nebo Indie, tak tam jsem tak jako nejraději, no, dá se říct. Můžete
nějaký film o Nepálu? No, vyloženě o Nepálu. Ne, je nějaké záběry se tam v nějakých filmech dostali z Nepálu, ale jinak samostatně ne. A dá se to vidět, kde je? Ten film je o tom? Tak to jsou takové zlomečky jenom jakoby z Kátmandu, nebo takový, to je v několika filmech. Já nevím, třeba nakonec v tom seriálu Brána smrti je něco je ve filmu Karma, pár dvě cesty božství, Hra mysli. A ty vaše filmy jsou někde k vidění? Jsou někde na internetu? No tak část je, něco je v archivu České televize na internetu, když se dáte moje jméno v archivu ČT, tak vám tam ty filmy naskočí. Něco vyšlo na DVDčkách, Maitreya teď vydala některé filmy, které vznikly v Maitreyi. A nebo něco je tak roztroušené na internetu, že někdy tam lidé dávají různé ty černé kopie, tak jsou tam taky. Že jste někdy nějaký trek nebo vůbec nějakou poutní cestu třeba Nepálem nebo... No víckrát. To byly právě docela drsné treky, jako. Já jako necvičím, že jo, nemám nějakou kondici, nejsem nějaký, že bych chodil do fitka nebo denně cvičil, to ne. Ale doháním to se silou vůle, jako že to tělo připravím na to, že přijde nějaká extrémní situace a připraví se na toto tělo. Většinou v letadle, když letím, tak vlastně... Ne, sám ne, vždycky nás nějaká skupinka, no. Jsem se chtěl zeptat, ty Nágové nemluví, teda předpokládám, že nemluví anglicky. Mají oni i mezi sebou jeden jazyk, nebo jako tam by přece plno národů v tom, v té Indii, a oni jako jak spolu jako komunikujou? Tak u těch Hindů je běžné, že oni mluví několika těmi indickými jazyky, jo? Že tam znalost tří jazyků indických je běžná, jo? Mezi těmi Hindy, takže domluví se. No. A samozřejmě oficiálním jazykem je hindština v Indii, ta je úředním jazykem. Umíte? Já jsem se učil, dokonce i písmo jsem se naučil, protože když jsem tam hlavně v těch v začátcích mého cestování do Indie to byla nezbytnost, protože tam kolikrát, i když v Indii se hodně mluví anglicky, tak přesto na těch vesnicích nebo těch odlehlých místech nemluvil skoro nikdo, nebo třeba jen učitel. A ty nápisy na těch autobusových nádražích a tak byly jenom v hinštině. Takže jsem se to naučil, ale pak už jsem zase to trošku pozapomněl. No. Vrátil bych se do toho, ale už to není tak, jako to bylo dřív, když jsem s tím musel pracovat a mluvit, no, tak. Navštívil jste tam nějaký ašram? No, tak vícekrát. A pobyl tam nějakou chvíli? Taky. Mě jenom zajímalo, že teďka tady život nás, nevím, v Evropě třeba tak posledních nějakých 10 let, dejme tomu, je totální boom jako psychologie, a to jsou podle mě jedny z nejhledanějších článků různý, řeší se všechno možné. To je taková jako totální obroda tohodle bez nějakého vnímání různých těch energeticko-duchovních věcí. A zajímalo by mě právě třeba v té Indii, když tam, jestli máte nějakou, jak je váš názor na vliv toho žití jako v souladu s tím hinduistickým směrem, pokud to jsou zrovna teda přírodně, nebo
nějak jako souzní tady s tím směrem. A dopad tady toho, nebo vliv tohohle uvažování na rodinu, že tady třeba, nevím, 50% manželství se rozvádí. Já vím, taky v Indii jsem byl jako turista dvakrát, ale tak bavil jsem se různě s lidma a narazil jsem i na lidi, kteří měli třeba domluvený sňatky, co jsme si vlastně povídali, narazil jsem na kluky, který byl úplně pav z Evropanek a kteří se z toho naopak zase třeba chtěli vymanit. To ale zajímalo by mě, jaký je vliv, jako váš nějaký názor a vaše zkušenost s tím chodem rodiny, nějaký indický, tradiční, hinduistický, jestli vůbec něco takového se dá říct, protože samozřejmě to je obrovská země, strašně moc lidí. Ale jestli to jejich uvažování, a když žijou nějakým způsobem teda hinduistickým nějak, tak jako nazírají na svět, nebo snaží se tak žít, jako pracují na tom, tak jestli jim to dává nějaký vodítko v tom, jak žít třeba v tom partnerském vztahu a obecně ve vztazích jako takový s lidmi. Jako takový, protože mi přijde třeba tady v Čechách, nebo různě je to velký téma, obecně jako rozpory mezi lidma, takový hybatel. A lidi furt hledají, já nevím, na Facebooku spoustu je teďka hrozně moc in všemožných webů, a který říkají, jak tohle dělejte, tohle nedělejte, a 10 návodů, jak na tohle. A jakože lidi podle mě hodně se na to ptají teďka v naší společnosti a hledají na to odpovědi. A jsme asi pozadu, možná díky nějakým dopadu toho křesťanství, je to celé, jak se to tady vyvíjelo porovnání s tím, dejme tomu, s tou Indií. Já si myslím, že v tomhle směru to je mnohem svobodnější to přemýšlení, nebo bylo. Takže jakoby, jestli třeba v tom nemají násku, takhle to vnímám já subjektivně, jsem si jako trošičku říkal, že my jsme hodně zatížený křesťanstvím a různým nějakým modelem určitým. Tam ten model je úplně jiný, ale nevím, jestli funguje nebo ne. Na to bych se chtěl zeptat vás, jaký je váš názor na to, jako rodina hinduistická, indická, jak to funguje, jestli se štvou hrozně. Co dělají, když se štvou? Jasně, no, trošku to směšujete víc věcí, ale... Jasně. A tak samozřejmě v Indii pořád ještě většina těch sňatků je učených rodiči, jo, což je trošku problém, protože vlastně ti lidé, ty zásnuby se většinou uskuteční v dětském věku, takže ti lidé se často vlastně nemají ani možnost nějak zblížit a vidět, a to poznávání začíná až vlastně v tom manželském soužití, což samozřejmě může být problém, jo. A často to bývá i problém. A to já právě vím, já jsem se zblížil tady s jednou rodinou z ambasády indický, že jsem měl právě problémy s vízama, tak vždycky, že jako filmař bych měl správně žádat jako oficiálně o vízum, ale to je strašná peripetie, že Indie je neuvěřitelně byrokratická. Dodnes jsem nedostal jedno povolení, o které jsem žádal v roce 95. A tak vlastně tam mi říkala ta vlastně jeho žena, že ona ho vlastně v podstatě nenáviděla, že se na ní musela zvyknout. Že to bylo těžký pro ně, jako, že muž byl určený a prostě hotovo. Že. Ale tím, jak oni mají v sobě ty základní principy toho neubližování a vlastně určité nekonfliktnosti, tak to pak jako berou jako takovou práci na sobě, no, že se snaží najít cestu k člověku, který třeba i mě nesedí z začátku, ale prostě takhle se to seběhlo, takže buď to nějak jako vyřeším, nebo se budu celý život trápit, že? Nebo se budeme všichni trápit. Tak neříkám, že ten systém je dobrý, když to určí rodiče, že to určitě by tak být asi nemělo, ale je fakt, že oni jsou v tomhle směru jako takový pružnější nebo adaptabilnější té situaci. No. Že my často to řešíme nějakým rozchodem, únikem, ale vstupujeme do stejné situace. Že vlastně se ty lidi rozcházejí, ale nepromění v sobě ten problém, proč se rozcházejí. A tady to vlastně nejde se rozejít. A buď to teda proměním, a najdu v tom to dobrý, anebo prostě budu žít v pekle, že jo. Takže oni to vlastně se učí, jak to proměnit, no. Takže
Ale jako stejně, že nic není náhoda. I to, že určí mi rodiče nějakého partnera, to není náhoda. Vždycky to je tak, aby se vzájemně ty dva nějakým způsobem doplňovali, rozvíjeli, že jo. I když to zní takhle, jako, že to je nesmysl, tak ta prozřetelnost se tak zařídí, že to má svůj smysl, i když mi to určí toho partnera někdo jiný, rodiče nebo... Takže jde o to, tu situaci přijmout a umět ji překlenout. A je pravda, že v tomhle tom asi nějaký náskok mají, no. No teď se už asi rozvádí v té moderní společnosti, ale dřív to nešlo, že jo? Jako u nás to dřív taky nešlo. Tak jo, moc děkuju, já vám moc děkuju.